Ahoj, vítám vás u nového videa. Dnešní video pokračuje v Halo 3 Mythic Overhaul a dnes mě čeká mise The Storm. Momentálně přijíždí do města Voj a mým cílem je tady sundat Skareba a potom ještě protiletadlovou věž. Uvidíme, jak to zase bude vypadat v rámci tohoto modu, jelikož třeba ten předchozí Savo Highway přinesla i nějaké nové vozidla, jak se právě třeba mohli vidět tu chodící šejtu Retu například. Takže jsem určitě zvědavý, jak to bude vypadat tady. Tak, počkáme, až mi tady hezky doveze a začneme. Tak, co tady máme teda rovnou za zbraně? Jo, vezmu si asi tu MK. Jo, to je ta MA5K. Tadyhle ta zbraň se hodně osvědčila. Protože náhodou jako damage bere solidní. To se musí nechat. A pak tady je, jo, z Halo Infinite. Já tady jenom zkusím nějaký trik, jestli to bude vyskočit. Ne, dobré. Jelikož se to dá právě aktivovat to tlačítko na ty dveře skrz, že vy pokud dáte granny jump, anebo to za pomocí warhugu dojedete sem, jakože, nebo takhle, vím, že se to dá skočit. A otevřít se to tady tím způsobem. A to nebudu skočit žádné blbosti. A fokusnu se přímo na ten samotný gameplay. Tak, co tady máme teď dál? Jasně, další dveře. Nějaké granáty plazmové. Jo, já mám dva, jo. Tak, já si to dám, trošičku to vyčistím. Tak schovat, schovat. Necháme tam projede ten warhawk. Tak posunáváme ten zbytek. Hlavně dávat bacha, mě nepřejedou, protože tohoto mají ve zvyku. Tak, mám ho. Tak vezmu určitě ghosta. Jako na warhawk jako nemám ani odvahu teď se dát, když to řídí ajíčko. Tak, sundám ty elity, nepojedu hned dolů. Nejdřív posundávám veškeré nemáky tady, jelikož vím, že to bude, ne že taková výhoda, ale aspoň budu mít takový klid, že mě nikdo nebude nějakým způsobem snipit. A zdá se mi to nebo má skewer. Jo, má. Jo. Tam mají ještě protiletadlový vrejt. Ale tak ten bych se mohl sundat. Ale ne, kašlu, nebudu tady to. Nebudu schovaný, pojedu rovnou dolů. Ale ti ghosti to není moc dobré. Tak jeden. Ale nakonec, ale řídí toho jenom granti, takže... Tak vezmu ale jiný, méně poškozený, jo, to je on. Tak teď se rychle přesunul dozad, jelikož nejrychlejší způsob je, jak sundat v raid je, vždycky dojde dozad. A dostřelil do takového, dal by se říct, podle mě to je hadam motor. Co bych já jsem jako tak minimálně typnul. Jo, destroy all raids, dobrá. Suneme ale nejdřív ty ghosty a nás tady neotravujou. Tak a ještě ten vraid. To sundám za pomocí toho ghostu, já na něho nebudu nějak skákat. Nechci zbytečně nějakým způsobem riskovat. Vždycky si jenom hlídat, až vystřelí. Ale hlavně sundat tu turetu. Tak. A, dobrá. Že by to vyšlo. Jo, sundal jsem řidiče. Tak, tady vezmu ten needler. Jelikož... Ne, počkejte. To se despavnulo? Jo. Byl asi checkpoint, jasné. Tak tím pádem teda mangler. Tak, kde jsou další?
Jo, tu je. Já jsme tady ten Needler fakt jako k ničemu v té Halo 3. Kruci, ne, Flare, to nechci. Kruci, to není dobré. Ty umřeš, to je neuvěřitelné. Kolik toho oni vydrží. Tak, máte tady nějaké náboje do toho? Ne. Dobrá, tak jo. Pokračuju teda dále. Ne, počkej. Já zase... Ježišma, já jsem tež failed, jo. Už se tady jiný směr, že mě zmatl ten Phantom nahoře, jasně no. Tak, teď tady budou ti droni, ale tak to by to neměl být absolutně žádný problém. Ti se dají sundat celkem efektivně. A nemusíte sundat, nebo takhle, nemusíte zabít úplně všechny, jelikož oni po nějaké chvilce odletí, když je zabijete určitý počet. A tak ještě, když mám možnost, asi ještě zastřelím. Tak. Vezmeme si... No tak to se nechám líbit. Kolikže... 10? Dobře. Tak jako, jestli mám ještě... Celkově, nebo takhle, teďko mám momentálně 12 raket. Plus jakoby dvě v zásobníku a dvě... Ještě schované. Dobře. To si nechám líbit jako. Ale teď přijde trochu taková ta těžší část, no. Jo. Ještě když tady nejsou ghosti, ale jsou tady ti. A je tady Spectre. Tak to není moc dobré. Teď jenom doufat, že mariňáci budou dělat... nějakou podstatnou část. Jelikož někdy to ajíčko je nevyspytatelné a jsou schopni vystřelit jako na... na centimetry, když se třeba u nějaké zdi, například. Protože jako několikrát jako na vás neberou žádné ohledy. Jo, menší. Já bych to tady klidně vzal jako já za sebe, že bych nechal řídit mariňáka, jenže já prostě tomu ajíčku kolikrát nevěřím, co se týče řízení. Protože vím, že jako, no, není to jako vždycky nejlepší. Ale zase to vždycky záleží jako na tom, jakou hru z Halo hrajete. Ale jako, musím uznat jako, že drtíme je teda solidně, tyjo. Ty krásu, dobrá. Čeja, tak nasedni. Tak nasedni zpátky. Jo, tam to je, jo, ten už odletá, dobře. Jak tady vlastně prakticky teď můžete vidět aspoň krásný jakoby záběr, nebo jakoby ten pohled na ten portál, který potom povede na Ark. Takže se právě nachází ve městě Voj. Ale teď přijde ještě něco horšího, no. Teď přijde ještě něco daleko horšího. Jo, a tam je vlastně ta zbraň, ta protiletadlová. Ale teď přijde Scarab. Podle mě ale nebude nějak extra těžký, jelikož když vidím, co tady, jako, kolik nás tady je. Tak si podle mě myslím, že by to neměl být žádný jako velký problém. A teď otázka, jako vy, jelikož proti Scarabovi v tomto modu fightím poprvé, takže nevím, jestli tam třeba bude mít nějaké speciální věci ohledně to, jako... přímo, jakoby, jako, nebo takhle, jestli na tom Scarabovi bude něco zvláštního, když je to, přece jenom je tady toto jenom mod, že, tak... těžko říct, ale... co se týče třeba nějaké ty barvy, tak vypadá trošičku jinak. Tady si hlavně musím dávat člověk bacha na ty nohy, no, aby vás... nerošlapl. Jinak to, jasně,
není žádný problém. Ale je to kolikrát jako nevyspytatelné, no, fajtit proti němu. Jelikož si tady fakt jako musíte hlídat velké množství věcí, ale jak tak vidím, jako moc teda jako nic moc neděláte. Tak, dobré, trefil se do nohy. Pane bože, to je fakt, když to necháte na jajíčku. A tak já tady to schválně nechám. A sem to bude pro mě takové akčnější, že se bude fakt jako musím tomu vyhýbat. Dobré. Ta noha už pomaličku se začíná ničit. Jediné, co ho potřebujete, je vždycky jako se trfat do těch noh. Vy musíte znehybnit aspoň jednu nohu, aby se on mohl teoreticky, já to nevím, nějak vyřadit z provozu částečně. A díky tomu potom můžete snadněji vlézt přímo na něj a zničit to jeho jádro. Nebo jak... No, jádro. Jak to říct, ono je to spíš takové... Ten hlavní systém toho skaraba. Tak rychle, hezky pod něj. Tak dobře, takže teď už jsem momentálně i bez řidiče. Tak dobré, mám. No, mě se to nějak nebugne. To není normální přece, kolik to vydrží ten... Tak, konečně. Tak, mám ho. Tak, mám ho, paráda. Ta skarab je teda zničený. A teď jenom zdrhnu, aby nezabije ta exploze. Jelikož ono je to kolikrát, když tady to tady zdrhne. Protože ten rádius je poměrně vysoký, pokud jste vyloženě poblíž. No, žádný větší problém, no, dal by se říct, že jako, než to byl problém, ale... Já jsem říkal, no, tady že necháte střílet ajíčko. Tak jo, teď ještě teda potřebuju nějaké náboje. Tak se, ještě se tady podívám v rychlosti. Jo, to je jenom výtah, dobře. Tak, máte tady něco? Co to je? Armor piercing SMG... Ale, to je... Katnuté SMGčko z Halo Combat Evolved? Tak to jo? A arbiter už je teda tady. Jaká to náhoda, když o to zrovna budu dělat video, co? Nechceme tady, jo, to jsou... Jo, to je BR-ko. Tak to je jako jiná karence. Tak, to si užiju. Dobře, tady nic. Jako to je, jako toto je SMGčko, jo? Tady to bere, jako tady toto, si myslím, že to bere větší damage než, jako, než Assault Rifle. Tak pryč. Tak, teď tady přiběhnu Huntři.
Naházíme tady na ně granáty, nebudeme se tady s nima nějakým kruci způsobem tady štvát. Ty krásu, tak ten se jinak rozletěl. Jdi s tím někam. A já je chieftain. Jo, má tady nějaký ten štít, aspoň přede mě. Ať se může trošičku kryt. Dobře, to asi nebylo nejlépe hozené. Ajaj. Nezranitelnost. To ten nechci nějakým způsobem moc triggerovat, dokud mu to neskončí. A tady aspoň ještě můžete i vidět tu shield gauntletu z toho, z toho videa, jak jsem tady toto zmiňoval. Tak, jde si dozad. Vezmeme kladívko. A jdeme na to. Hodíme po vlastě. Počkej, to se... Kruci. Jo. Není to úplně doladěné v tom modu, a tak nevadí. To házení těch... Fusion, nebo to se jmenuje... Těch beden, jako nespomenu si na to jméno. Tak, vezmu si... I když... Já si vezmu asi tu Concussion Rifle. Ale hodilo by se nějaké... Hodili by se nějaké nápoje, anebo taky možnost. To on co nevidí, 30... Mě to pořád udivuje. Tak, mám? Ne. Co to je, tyjo, počkat, ještě... To vystřelí plazmové granáty. Dobře, tak to jo. Tak jako to je pěkná hovadina, ale jako je to dobré. Jako tak to jsem jako takhle to jako tuhle to zbraně jsem ještě v životě jako v Halo neviděl. Jo. Ale zase tak blízko s tím chodit jako nemusí, když chytnu ten granát, to... Chytej. Tak hodím to. Já, kdybych našel aspoň ten fuel rod, co měl. Ne, tak tady toto je Concussion Rifle, takže to byl. No tak. Zase tak špatný v tom aimu ještě nejsem, jestli se nemohl trafit. Tak, mám ji. Tak jo, my se splněna, tyjo, jako náhodou tady to opravdu stalo za to. Storm jako my si mám hodně rád, jo, jako to opravdu, to se přiznám jako Storm, co se týče levelů v Halo 3, tak... Jako stojí za to. A tak hlavně díky tomu modu je, že to je takové oživené, jo, jako že to je... Že člověk má hned takový jiný pocit, že tady více zbraní, více jakoby těch unikátních těch nepřátel, jako nebo ten design, jo, granti, co mají štít. Perfektní naprosto. Tak, už se teda otevírá portál přímo na Ark. Já tu cutscenu jako vždycky nechám, tu závěrečnou. Tak, počíná se hezky otevře.
Tak co? A je upřímně můžu, aby přiznal, tak náhodou ten vzhled toho Master Chief, jako ten armor, vypadá jako v tom modu takový... jelikož jako takhle, ono se to nedá srovnat, protože Halo 3 je starší hra, že ten mod prakticky vyšel jako ve smyslu jako několik let, jako ne že později, vyloženě prostě, když vezmu, že to je na Steamu, že, tak prakticky by se dalo říci, že to je fakt jako pět kuřátků let od toho. Ale jako vypadá to fakt jako pěkně, tak jako tady toto chci uznat, jo, takhle to myslím. Tak The Flood přiletěla do města Voj, jasný. What is it? More brutes? Worse. Tak jo, takže tím barem to je teda pro tento díl teda všechno. Já teda doufám, že se mi ten díl z Halo 3 Mythic Overhaul líbil. Aby ještě řekl pravdu, já jsem si dal ten level, jako co se týče The Storm, v tomto modu užil. Bylo tady spoustu nových zbraní, když vlastně jste i viděli to SMGčko z Halo Combat Evolved. Pak tam byla ta verze Concussion Rifle, která střílela ty plazmové granáty, jako což, jako tež jako hovadina. Ale jako aspoň jako člověk jako, aspoň když na to člověk jako by přijde, najde tu zbraň, tak aspoň se to prostě užije. Jo, jako vesměs. Je to škoda, že tady to není něco takového v originále, že nikdy zase ono by to, no ne že by to bylo OP, ale zase záleží jak se to vezme. Ale i tak to je jedno, já teda doufám, že jsem ještě tady ten díl teda líbil a budu se těšit u dalších videí. Tak se zatím mějte a čus.